To je důležitý vítězství za 3 body dneska, ale ten zápas byl docela nervák. Jak jsi to viděl ty, jak by si to zhodnotil? Já si myslím, že jsme dojeli zase na klasickou takovou naší bolest, že jsme prostě nedávali šance, které jsme docela měli. Neodskočili jsme třeba o 2 góly, což myslím, že by je zlomilo. Třeba konkrétně ta situace na konci druhé třetiny, tam kluci jeli 2-1, krásně to vyřešili a bohužel nebyl gól, ale jak říkáš, byl to nervák a no, zaplať pánbu za ty důležitý body. Pro vás by asi bylo taky i dobrý, kdybyste dali první branku, v Havířově jste nedali vůbec žádnou, dneska jste taky prohrávali. Jak je to potom těžký hrát ten zápas, když to od začátku úplně ti nejde naproti? Tak je to pravda, no. Třeba ten první gol by nám hodně pomohl, protože ten tým většinou proti nám ty týmy brání, oni by to museli trošku otevřít hru. Měli bychom šance na nějaké přečíslení nebo museli by prostě hrát víc do útoku a tím, že dostaneme první gol, tak oni to zavřou ještě víc a my se tam dobýváme a je to těžký skórovat, no. Takže říkáme si, že musíme mít dobrý začátek. Nejlépe dát gól, že aby jsme vedli, ale teďka se nám to poslední zápasy nedařilo. Ty jsi dal vedoucí branku na 2-1 ve vlastním oslabení. Jak bys tu situaci popsal? Asi tam hodně pomohl Nick, který zaměstnal to jejich beka. Určitě, tak Nick, to bylo 50% jeho zásluha. Vlastně vyboval puk a jsem tak nějak už ho znám, takže jsem tušil, že mi to přistrčí a nechtěl jsem nic vymýšlet, jak v Havířově, tam jsem měl úplně podobný nájezd. Vymýšlel jsem kraviny, který prostě, to je chyba stejně, jak když někdo namaže, tam jsem to neproměnil, dneska jsem si řekl už, jak jsem získal ten puk, že vystřeje mezi nohy a naštěstí v jednoduchosti byla síla a vyšlo to. Zeptám se tě na ty branky Litoměřic, zejména na tu první, Andrej tam předvedl skvělý zákrok, hodně vás tam podržel, ale dostal se tam úplně volný hráč k dorážce, tak jak se to stane, že prostě ty hráči pak nejsou rozebraný z druhé vlny? A tam vlastně to byla situace, která se nám stala i chvilku předtím a stává se nám často, že oni nám, jak my se snažíme hrát aktivně, bruslit, napadat, tak oni nám odjíždí do přečíslení a tohle to byl ten příklad zrovna. Chytil to výborně, ale prostě to je naše chyba, že nerozebereme si toho hráče, on chytí jasný gól a přijede vlastně třetí hráč, který to zametal do prázdné brány, takže když už nám takhle odjedou, tak musíme si toho hráče vzít na vidle a nedovolit mu po takovýmhle zákroku skórovat. No, to trošku znehodnocuje ten jeho zákrok, který byl jako fantastický. Ve třetí třetině byl asi zlomový moment ten neuznaný gól Litoměřic, který původně rozhodčí ukázal, že platí a pak naopak ho zneplatnil. Víš třeba ty, proč se rozhodl ten verdikt změnit? Říkal vám to na střídačce? No, rozhodčí nám jako mě, nebo nic jsem nezaslechl a já si myslím, že ten jejich hráč vlastně jakoby hokejkou udeřil Andreje do lapačky a bylo to samé, jak vyloučili Tondu ve druhé třetině, nebo myslím ve druhé třetině taky zasekání, tak jako já si myslím, že ten gól byl neuznaný správně a jestli se oni na něco stěžují, tak my jsme taky dali gól podle mě Tondo v první třetině, takže to je už tak 1-1. No. Takže šlo o to, že puk byl za čarou, o tom nebyla debata, ale šlo spíš o to, že tam byl Andrej faulovaný. Podle mě teda jo, protože vlastně on to rozhodčí ukázal a ten druhej podle mě to s ním měl řešit, že to viděl jinak a podle mýho názoru, možná to tak není, tak vlastně ono seknul do lapačky v momentě, kdy Brto šahal a přikrýval to, no. Takže podle mě to bylo takhle. Jestli to tak bylo, tak by asi měl být vyloučený, takže možná to tak není, já nevím, to tady těžko se v tom vyznat. No. Vítězná branka Tondy Melky byla trošičku ve tvém stylu, důraz před brankou, takový buldočí na 2 dorážky. Je to asi hodně důležitý chodit před tu branku, seš rád, že to vzal taky někdo na sebe mimo tebe? Díky. Jo, určitě Tonda to udělal výborně a takovýhle góly, no my se snažíme třeba, každý gól dá hezky, ale to prostě bohužel v téhle lize je strašně složitý a takovýhle góly jsou strašně důležitý a jsem hrozně rád, že to Tonda dal, přeju mu to a je to podle mě ještě pro mě hezčí gól, než kdyby projel celý hřiště a zasunul, takže paráda. Ty seš něco jako osobní tlumočník Vsevoloda Sorokina, po zápase tady za tebou běhal okolo šatny, co ti chtěl? Připsat nahrávku? Ne. Jo, tak snažím se mu pomáhat, protože sám vím, jak je to těžký být v cizí zemi a nerozumět, takže se snažím klukům pomáhat, když to jde, ale já si myslím, že ty jazyky nejsou zase tak odlišný, tak když se budu trošku snažit, tak asi porozumí po chvilce.